musím říct, že my jako osádka jsme je hodnotili kladně v tom směru, že se nám v tom jezdilo dobře a i tam právě bylo hodně teplo, tak klimatizace fungovala dobře a ani prašnost se tam neprojevila, která třeba byla velkým problémem u patrol, který se dělali na rouvrech, tak ty osádky vždycky, když vylezly, tak byly úplně zaprášený, já nevím, museli si čistit baťohy, všechno měli od prachu a bylo to dost problém pro ně. Jo, a tady v tom se to vůbec nedotklo. Ty systémy, které tady fungují, co se týče palební schopnosti i ohrožení laserového zaměření, prakticky, když na nás někdo zamíří laserem a chce si nás změřit, tak na to máme automatický systém, který nás upozorní na to, že jsme vlastně měřený a jsme schopni najít protivníka a svým způsobem ho i zničit.